děti z Doubravky, které dříve museli chodit na příměstské tábory do jiných částí města, už nemusí. Vedení Doubravky s pomocí D-klubu připravilo historicky první příměstský tábor pro vlastní děti a hned od začátku u něj byl velký zájem. Přihlásilo se více než 40 dětí, které mají o program postaráno. Jaké byly pohnutky vedení obvodu, aby tábor připravilo, to se dovíte v reportáži, kterou pro vás chystáme. Určitě jsme rádi, že jsme tím pomohli i rodičům, protože ten problém, kam s dětmi v okamžiku, kdy lidi chodí do zaměstnání a nemají dovolenou a není ani škola, je vždycky takový řešený přes babičky a ne vždycky to jde. Takže si myslím, že jsme tím vyšli i poměrně vstříc řadě rodičů. Lidé, kteří jsou zvyklí chodit v sobotu dopoledne na náměstí Republiky na farmářské trhy, si mohou udělat pauzu. Na náměstí se bude tuto sobotu konat finále mistrovství Evropy v pararukostřelbě a tak byly trhy odloženy. Další se budou konat příští sobotu. Sezóna farmářských trhů přitom bude pokračovat až do 15. prosince. Andorra, Austria. Postupně na stadionu SK Slovan ve Skvrňanech nastoupili zástupci dalších států. Bylo jich celkem 26. Tak vypadalo slavnostní zahájení mistrovství Evropy v paralukostřelbě. Ve jménu všech lukostřelců slibuji, že na tomto mistrovství budeme respektovat a dodržovat pravidla s ním spojená a nebudeme používat zakázané látky. Ve sportovním duchu pro slávu lukostřelby a s úctou k naší zemi. Potom přišel okamžik, při kterém běhal mráz po zádech. Přeji vám, aby se vám tady u nás líbilo. Doufám, že zázemí, které pro vás bylo vytvořené, je dostačující, že si Plzeň užijete. A přeji vám také, abyste měli krásné sportovní zážitky. Právě jsme zahájili mistrovství Evropy v paralukostřelbě. Dneska dokončíme oficiální tréninky. Od zítřka začíná program, to znamená kvalifikace, eliminace, které jsou na tomhle sportovišti. Český tým je velký co do počtu sportovců, protože máme šampionát doma a i mezi našimi sportovci jsou tací, kteří budou určitě pomýšlet na ta finálová umístění a možná i na nějaké ty nejcennější kovy. Mezi nimi je i Markéta Sitková z Ostravy. Na vozíku je opoutaná 18 let, z toho 16 let střílí z luku. Lukostřelbě jsem se začala věnovat v roce 2002. No a co se týče ambicí zde, tak prodat to, co mám natrénováno a to, co je ve mně. Uvidíme, jak na tom jsou kolegyně a podle toho se to se skládá. Samozřejmě se snaží to co nejlepší výsledek. Samozřejmě budu fandičem, ale nejvíce českému týmu, který je nejpočetnější, takže doufám, že přivezeme nějakou medaili. Jo, to by bylo hezké, ale potom to už všichni. V pátek a v sobotu můžete tyto borce vidět na náměstí Republiky, kde se odehrají finálové střelby. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Život na nádvoří plzeňského pivovaru nekončí s koncem letních prázdnin. Na neděli 2. září je tady připraven oblíbený festival polévky. Kuchaři budou před očima lidí vařit v kotlích na ohni. Nejen tradiční české polévky, ale i ty exotické. Do festivalu se i tentokrát zapojí kreativní tým Plzeň 2015, který bude lidem nabízet svoji polévku. V loni to byla dýňová. Jaká to bude letos, to je prý překvapení. Návštěvníkům ji bude do misek nalévat osobně plzeňský poslanec Martin Baxa. Konfrontace s kazeským hokejem Plzně vyšla. Škodovka na domácím ledě porazila Karagandu 5-2, i přestože v zápase dvakrát prohrávala. Výhru Západočechů zařídili svými góly Václav Nedorost, David Stach, Vojtěch Němec, Milan Gulaš a Jaroslav Kracík. Byl to těžký zápas, začátek se nám nepovedl, prohrávali jsme, ale pro nás dobře, že se nám podařilo ho to otočit a tam to dodá nějaký sebevědomí. Myslím si, že nakonec to můžeme hodnotit pozitivně. Více se o tomto zápase dozvíte na našem webu plzeň.cz.